Dobrý den, milí diváci. Následující minuty budou patřit magazínu, který vám přináší týdenní souhrn událostí ze Slovácka. Noc z neděle na pondělí přinesla dosud největší sněhové přehánky této zimy. Doprava kolabovala na celé Moravě, na některých místech také vypadávaly dodávky proudu. Jižní a východní Morava se do pondělního rána proměnily v dokonale zasněženou krajinu. Příval sněhových vloček začal už před půlnocí a přehnal se přes celé území Moravy. Kvůli hustému sněžení nemohli silničáři zajistit úklid silnic podle představ řidičů. Většina cest byla sjízdných se zvýšenou opatrností. I malý kopec ale stačil k tomu, aby doprava kolabovala. Až tak nás netrápí dopravní nehody, kterých bylo zatím minimum a neměly vážnější následky, ale především sjízdnost vozovek, především tam, kde jsou nějaké kopce nebo terén zvýšený, kde mají problém zejména nákladní vozidla, případně autobusy, které blokují dopravu. Problémy hlásilo nejdřív Břeclavsko a Znojemsko. Postupně se sníh posouval na sever do Zlínského kraje. Aut naštěstí nebylo na silnicích tolik jako obvykle. Řada lidí se rozhodla, že použije raději hromadnou dopravu. Problémy ale měly i autobusy, které na řadě míst nabraly zpoždění. Na Zlínsku byly dopravní komplikace na hlavním tahu mezi Uherským Hradištěm a Starým Hrozenkovem a kolony se tvořily na dálnici D55 před Otrokovicemi. Dopravní komplikace hlásilo i Hodonínsko. Složitá situace byla na Horňácku, ale také jinde. Problémy jsme zaznamenali jak na Stražovském kopci, tak například mezi Vlkošem, Kyjovem, ale i u Vracova byly komplikace, případně u Milotic a na jiných místech. K dopravním problémům se přidaly výpadky elektrického proudu. V Mutěnicích nebo Dubňanech je způsobily stromy, které spadly na elektrické vedení. Sněžení trvalo do odpoledních hodin, postupně ale nebylo tak intenzivní a díky teplotám nad nulou navíc sníh odtával. Úklid silnic ale ještě nějakou dobu potrvá, takže opatrnost při řízení auta je stále na místě. Ocenění za své úspěchy a dobře odvedenou práci získávají nejen sportovci nebo umělci. Občas se jich dočkají i vinaři. Jednou z nejprestižnějších cen je pro ně titul Vinařství roku. Vyhlášení vítězů 9. ročníku prestižní vinařské soutěže proběhlo tradičně na brněnském výstavišti slavnostním večerem. Během něho bylo vinařstvím roku 2018 vyhlášeno vinařství Škrobák z Čejkovic na Hodonínsku. Asi je to ohraný vtip, ale vůbec jsem to nečekal. Ale asi za náma jde vidět kus práce a moc nás to baví, snažíme se, takže asi to ta porota ocenila. Děkuju. Vína z celé České republiky jsou stále úspěšnější v zahraničí, odkud si v loňském roce naši vinaři odvezli 909 medailí. Jak ale poznat dobré víno, pokud nejste zrovna vinař nebo someliér? Lidi by měli začít víc jezdit k tomu vinařovi. Každý vinař už je dnes vybavený natolik, ať malé vinařství, střední nebo velké, že toho milovníka vína nebo člověka, který poprvé se potkává s vínem, tak ho přijmou, dají mu nalét dobré víno, vysvětlí mu tu technologii, dávají mu tu čas, dají mu ten čas a tím prostě začít. Kladný vztah k vínu i k těm, kteří za jeho výrobou stojí, má podle svých slov i moderátor Marek Eben, který celým večerem provázel. Když víte, kdo za tím vínem je, tak to pijete s úplně jiným pocitem, protože vidíte toho člověka za tím, nebo vidíte to vinařství, nebo vidíte ten zážitek, který s tím máte spojený. My s mojí ženou hodně jezdíme do Německa, do Rakouska a právě po různých vinařstvích. A nejvíc nás na tom baví to setkávání s těmi lidmi. Organizátoři i hosté doplňovali atmosféru večera veselou náladou, která by podle prezidenta Svazu vinařů vznikla i bez ochutnávek soutěžních vín. Vinaři jsou veselí lidé a není to jenom způsobem tím, že se právě něčeho napili, ale protože mají pozitivní vztah k životu, pozitivní vztah k přírodě, pozitivní vztah k celé třeba tady Moravě a mají, udržují tradice, váží si rodin a tak dále. Já si myslím, že to je prostě projevem toho, že vinaři jsou pohodoví lidé. Staroměstský ples města v loňském roce oslavil jubilejních 20 let svého konání. I letos zastupitelstvo společně s Radou a Komisí kultury pozvali místní občany k tradičním tanečním radovánkám a veselí v prostorách Společensko-kulturního centra. Společensko-kulturní centrum ve Starém městě disponuje prostorem, ze kterého město těží nejen během plesové sezóny. Tento víkend mohli místní vyrazit na oblíbený ples města. Probíhá to ve všech sálech tady Společensko-kulturního centra, i když musím říct, že trošku s větším úsilím než v předcházejících letech z toho důvodu, že prakticky
Zde je přesunutá v národních prostorech výuka 4 tříd základní školy. Třídy byly do těchto prostor přestěhovány z důvodu kompletní rekonstrukce obou budov základní školy. Vedení města a kulturní komise i tak zvládly zorganizovat plese v skutku bohatým programem. Za ty roky už to máme trošičku vychytané. Velice se nám osvědčil v hlavním sále Flashband, což je jazzový orchestr z Břeclavi, je složen z mladých hudebníků, kteří absolvovali základní městskou školu v Břeclavi a v okolí hrajou moderní písničky, hrajou také takovou tu klasiku pro starší generaci. Vedlejší sál ovládla skupina Sory balancující na hraně rocku a folkloru. Horní patro zaplnili melodie cymbálové muziky Bálešáci. Kulturní program dále doplnil soubor písní a tanců Dolina a taneční klub Tweet Staré město. Na plese nechyběla ani pestrá tombola. Tombolu máme bohatou jako každý rok, máme nějakých 250-260 cen, teď opravdu nevím přesné číslo, ale snažíme se, aby ceny byly hodnotné, aby potěšili lidi a aby ta výhra, která přijde, aby byla opravdu kvalitní. Během celého večera se návštěvníci mohli posilnit na bohatém rautu, který byl zahrnut v ceně vstupného. Největší zásluhu na organizaci celého plesu má kulturní komise Staré město, která organizuje veškeré akce, které město pořádá. V Napajedlích se uskutečnil už tradiční koncert, který byl poctou mistru Rudolfu Firkušnému. Základní umělecká škola při této příležitosti uctila a oslavila narozeniny napajedelského rodáka a světového klavírního velikána. Je to již 19 let, co se odehrál první koncert pedagogů základní umělecké školy k oslavám narozenin napajedelského rodáka a světového klavírního velikána Rudolfa Firkušného. Tenkrát však ještě v prostorách bývalé Zušky. Už několik let ale akci setkání s hudbou patří prostory klášterní kaple v Napajedlích. Ta tradice je krásná jednak v tom, že jsou ty koncerty pestré a jednak se mně moc líbí, že tady často vystupují mladí lidé a třeba zrovna dneska, jestliže jsou to studenti konzervatoře, tak to by se asi panu Firkušnému nesmírně líbilo, protože sám byl vlastně klavírní pedagog a velice rád podporoval mladé lidi. V posledních několika letech se o program koncertu zasluhuje profesor Ondřej Hubáček a jeho žáci z kroměřížské konzervatoře Pavla Josefa Vejvanovského. Tentokrát se představil Michal Pospíšil, Jan Sehnal a Anna Švrčinová s René Bernatíkovou. Jsou to studenti naší klavírní třídy a nebo vlastně si ještě občas mezi sebe berem i jiné nástroje, které to ozvláštní, ale vždycky ten koncert nějakým způsobem postavíme na klavírní literatuře a klavíru vůbec. V klášterní kapli v Napajedlích tak zazněly skladby od baroka přes klasicismus, romantismus až po hudbu 20. století. V programu tak nechyběly melodie nejznámějších velikánů, jakým byl Beethoven, Rachmaninov, Bach, Chopin nebo Haydn. Magazín Týden na Slovácku je za námi. Přeji vám hezký zbytek dne. Na viděnou.